Kujalenka, za chvíli rovno do Přimorska. Kam? No chodem, tam nedoletíme, to je daleko. Aj, ví, ví. To je daleko, vole. Tak, tady do George. Tady já tam pak, vole. Hop. To je odsaz, vole. To zabiju, vole. A tak to tam nikdy nedoletěl, vole. Já tam doletím, to uvidíš, že bych doletěl. No tak vole, si leď. Musím, ale padám tady do toho bordelu. Vyrypnem každé jinde, vole, líp. Pecka, vole. Tak já se budu muset vyloučit tady ty baráky, no. No a mě tady nikdo nepadá, aspoň nikoho nevidím. Jaký ne? Tak který debil by sem padal, vole, když jak z druhou stranu. No, výborně, Skar hned v prvním baráku. Učím se hrát, že ten kvěr na záda, ale. X-kem ne, nebo něčím takovým. Čím? X-kem ne. Jo. Oh, M4S, vole, ty vole, první barák okolo M4S a Skar, vole. Tu já mám dvě minička, ale. No vidíš. To nebylo tak špatný, ne, tady padat. Máš tam někoho, nebo ne? Ne, nemám. No, ty jsi tam taky nedoletěl, haha, vole. Aj ví, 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 ví. Ale vadí. Ty vole. M16, vole. Och, tak tohle byl barák, vole, to jsem dlouho nezažil, takovou chalupu, vole. Napěchovanou. To je hvízda, ale. Taky jsem to poslouchal. Ty vole, teďka jsem prošel plotem. Lol. Já jsem normálně prošel plotem, vole. Ty děláš prdel, vole. Začal jsem se do něho zarazil a najednou jsem s ním prošel, vole. Lol. Tak oni už asi nerobijou tady na tým Erangeu, když bude novej, no. A je to možný. Až bych ho preventivně smazal, bude nové. Já bych si zahrál takový ten úplně, když jsme začali hrát poprvé, víš co? To si ani nepamatuju, nevím. No úplně jako tu verzi hry, ne? Tak tehdy to byla masakra hovado. Já jsem to začal hrávat až po půl roce, nebo tak nějak s vámi. No však jo. Že my jsme to nehráli o nic díl, my jsme tak o měsíc dřív hráli. Co ty? Tenkrát tady na tu hovadinu nalákali. Já vím, že jsi to koupil, že s náma na začátku nechtěl hrát, že jsi to pro ně musíš sám zkusit. Jo no. Tvoje, já už jsem přerutěnej, vole. Já nemám nic, vole. Mám ty dvě biníčka, vole. Já jsem úplně plný, úplně dur. Tady to bylo úplně mega našlapaný ty baráky, ty vole. Ještě tady mám tři, tak se vydavit, co nám to přinese. No, skoupínek. Šestkovej, výborně. To jsou... Já nemám ani red dot, ale. Já mám red dot a i šestkovej skoupínek. Tady ta vesnice, ochu, to bylo hodně dobrý, že jsem tady padal. To jako čumím. To jsem si zalutil, ty vole, tak dlouho jsem si dobře nezalutil, ty jo. Všecko, co jsem si vymodlil na začátku, tak jsem dostal. Trojková vesta, vole, výborně. Baráku milionů, než proběhnu všechno. Zóna rybová. Už mám mají trojkovou vestu. Hej. Máš benzín? Potřebovat, hledej auto, vole. Já mám paket los, proč? Je to vlastně, že to máme vypnout, ale. Ochu, tady je takový hovno, vole, já si myslel, že ten potulnili ten loot tady, ale. Já teda jsem úplně, vole, já mám všecko, vole. Já mám úplně všecko, úplně. Ale co si vzpomeneš, to mám. Jsou furt samý pistole, taky sračky, vole. To je Wolverine, vole. Běžím do zóny, pomáhá, běžím za tebou. No, Barry, vole, to bylo radši na HT, vole.
Ochu, vole, to je dálka. Running simulator, to kdyby viděl Dušan tady to. O, mám buginu. Buginu jsem našel. Výborně, tak dají pro mě. Pro tebe nějaké výzbroj, vole? Já mám všecko, vole. Já fakt... Možná jeden držák bych potřeboval, ale to je všecko. Mám. Takové žajdry pro tebe mám. Já mám pro tebe hovno. Mám, děkuju. Buginu. Přijedu tě aspoň, vole. Kde zabiju, ale pohre to. Tak si. Ty vole. Je, stůj. Viděl jsi to, jak jsi se motal? To ty? Kde jedem? Nikdy neříkej dvakrát, jak dovolu. To je dvojkový batoh. Chceš šestkovej scope? Chceš šestkovej? Pocem, ty máš dvojkový batoh nahoře. Dám ti taková vestava. Super, tak mám oba. Počkej, stůj, stůj, stůj. A nahoře máš ještě batoh, vydrž. Tam máš quick draw, a dej mi zde taky něco. Quick draw mám. Ty držáky třeba mi dej. Máš tam všechno. Kde? Čtverkový scope. Jo, tady. Jsem to nechtěl načíst. Kde je ten batoh? Nahoře. Jdem jet. Řídíš, jo? Jo. Můžu ti svěřit můj. Jo. On počíká, že to je to. Nejde to. Ano, vidíte, když to bude na vole. Je to vyluštěný. Aha. No. Tam jdem. Jsem, jo. To možná bude taky vyluštěný. Dál. Že co? Je to vyhoucený, můžem jít dál. Není. Je. A jo, je. Jo, je. Máš pravdu. Pičálej. Co jsi jel? Dál to má. Jenom vedle školy? To je taky vyhoucený. Tak jdeme... Nevím. Tady jsou nějaký baráky. To je vyluštěný. Letělo to přes školu, nebo ne? Ne, já už ne. Já bych viděl. Tak jdeš má. Tady. To někde tady, vole. Upojali. Dobrý, jedeme. Jasný, vole, jasný, kauchu. Kauchu, jak nás mohli tak instantně vypnout tady, vole? Je to takové prdele, jako jak ti mohli dát hlavu, vole? Bordel toto, vole.
Gapex. Ne, ještě dáme toto.